A má první koťátko teďka narozené. Teď je kolik? 1 v noci zhruba. Teďka porodila koťátko. Ano, teďka už začalo kolik. Už porodila, teďka už hnedka saje. Naštěstí vylezla ven ze skrýše a mohl se mi takhle pěkně dát do krabičky. Takhle vypadá čerstvě narozené koťátko. No, je velké asi kolik? Tak 15 cm maximálně.